Úkol k páté kapitole. Úkol k páté kapitole bude nakreslit buď bažanta, anebo kohouta. Ta slepička vyrůstala na dvoře, kde byly ostatní slepičky, které byly krásně opeřené, které jistě se dávaly na vajíčkách a vlastně dělali maminku kuřátkům, a ona to nepoznala. To už víme ze třetí kapitoly. U slepic takzvaný kur domácí platí také pohlavní dimorfismus, to znamená, že se liší samice od samce. Takže slepičky jsou trošku jinak vypadají než kohouti. Kohout má velký hřebínek, čím větší ten hřebínek a zbarvenější má, tím se bere v té slepičí říši, že vlastně je zdatný a dobrý ten kohout. Má samozřejmě volátko, no a krásně zbarvené peří. Vidíš, ty ocasní pera jsou krásně vybarvená, i na těch křídlech jsou krásně vybarvená pera, a silné nohy, hrabavé. Ano, tomu se říká hrabavá končetina. Takže takový kohout byl kamarádem slepice našeho orlíka, který se jí velmi líbil, a šla ho pozdravit. Takže buď takovéhleho kohouta nakreslíme, anebo toho bažanta Bédu, který tam jí okukoval krz plot. Oba dva vlastně, oba jsou to ptáci, vidíte, takže začneme hlavičkou, krčkem, tělíčkem, prohlédni si je dobře. Ale já bych asi byla pro, aby jsme si nakreslili toho kohouta, protože tím vlastně ta kapitola končí, že šla pozdravit toho kohouta. Tak jak to uděláme? Vezmeme si tušku a začneme zase hlavičkou, krček, tělíčko a ocas. Takže takováhle vlnka. Hlavička, ze které je zobák, horní část a spodní část. A jdeme na hlavičku, krček, hruď a tady budou nohy. A bude jedna noha. Tak a tady budou ty ocasní pera. No a samozřejmě křídlo. Tak, to máme začátek. Teď uděláme volátka. Jedno, druhé, očko a hřebínek. No a přidáme končetinu, to znamená nohu. A tři prsty dopředu, jeden dozadu, a oni mají takový vrati prst, to je takový na tom, na té nožičce, takovýhle prstík. Tak ještě druhou nožičku, tři prsty, jeden dozadu a vrati prst. No a teď on už toho kohoutka dozdobíme všelijakými barvičkami. Použiju vlastně všechny druhy barev, které tady mě nabízí moje pastelky, takže si můžeš vybrat a udělat vlastně všemi pastelkami. Teď si vypni video, aby ti tam ten obrázek zůstal, a můžeš si podle tohohle kohoutka vybarvit. Jinak ti kohouti jsou různě barevné. Může být celý bílý, celý černý, celý hnědý, kropenatý. Prostě je tam velká variabilita toho zbarvení. Co ale budeme muset udělat, je pojmenovat našeho kohouta. Takže si tleskneme. Kohout. Kohout. Dvě slabiky. Takže zase někde si udělám dva obloučky. Ko. K. O. K jsme se neučili. O. Ano. Hout. H. O. T. A tady je to těžké.
Ko je jednoduché, ale hout je těžké. H jsme se neučili, ale ou jsou vlastně dvě písmenka ou, které se budeme časem učit. A je to ou. Ko, hout. To jsme se neučili. Kdo ta písmenka umí, tak si může samozřejmě doplnit k, tady h a tady t. A už bude umět přečíst slovíčko kohout. No a teď si zastav video, dodělej si to a dovybarvi si. Tak já už jsem si kohoutka vybarvila, takže dnešní úloha k 5. kapitole je u konce.